back, get some tequila. Takže pozdraví lidi, já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme aktualizaci, jak jsem slibovala. Doufám, že to stříhnu. Že to stihnu dostříhat a myslím si, že jo, a že to vyjde normálně dneska. A bylo přidáno docela dost věcí, hlavně důležitý aktualizace, nebo důležitý prostě věci, které byly celkem očekávané, bych řekla, hlavně důležitá věc nejvíc. Já teda nevím, já jsem to ještě neskoušela, a nevím, jak se to bude dělat, ale podle mě jenom přijde, ano, a klikneme prostě. Proč jsem od toho 2 kilometry? No tak, když půjdu blíž, nepůjdu blíž, aha, to nejde. Škoda, že je to tak daleko, ale ježiš, ty srdíčka, to je roztomilý. A když teďko... Jo, to je jako když dáte tak chviličku, ty srdíčka pojedou s ním. Ježiši, to je krásný. Takže máme hlazení po dlouhý době. Škoda, že to není hned jakože blízko toho koně, ale to nevadí. Třeba je to jenom nějaká chybka, nebo je to jenom u tohohle koně. No way. A jsou nově přidaný balony, samozřejmě balon byl, ale jenom do Dina, ale teď to funguje tak, že na něj nakliknete a můžete jet kamkoliv. A my pojedeme třeba do Forpinty. Jo. Ježiš, ten obrázek, ten je krásný. To je hustý, to se mi líbí. Takový detaily i v té louži, jak je ten odlesk, prostě ten hrát. Ten výběh s těma koňma. Nebo tam ten ptáček vpravo dole, to je krásný. To je hustý, tak to se mi hodně líbí. To si grafik musel hodně jako vyblbnout a vypadá to dost dobře. Ale mohlo by se to načít třeba rychlejš, nebo tak. Miluju svůj počítač. Teda chci říct, moje mikrovlnko, sladká. Jsi hrozně, ano, děkuju. Tak. A koukám, že to funguje teda i na auta a že je to propojený i prostě s těma. To je hustý, konečně to napadlo, protože prostě to bylo šílený s těma trajektama, nebo jako trajektama, s těma autama, protože prostě tady ty oblasti byly takový nevyužitý, ale teď si myslím, že se lidi rozhodně nebudou bát dávat si stáje i někam jinam než na tuhle oblast. Každopádně já jsem ve své Winery asi spokojená. Každopádně vím, že jeden čas jsem chtěla hrozně do New Hillcrestu. Čorvik, já ani nevím, jakože to asi musí přijít samo, kdyby se chtěla někam stěhovat. Každopádně já jsem pro sladkou Winery mojí milovanou. A máme tady Midsummer Festival. Ne, Midsummer Festival, ano, jasně, Natko, to byly minulý aktualizace. Máme tady zase takovou tu beach party. Nevím, jak se to přímo označuje, takže tak. A je tady zase ten tým a myslím si, že ty... Komu ono má elfí uši? Hustý. A myslím si, že ty questy budou na stejný styl. Ano, tady už tancují krásně. A je nový taneček, co jsem se teď koukla tak hezky, jak jste mohli vidět. Jo, tady jsou zase lampionky, ty jsou skvělý, ty miluju, to je úplně nejvíc. Sakra, vypla jsem větrák, točím asi tak 2 minuty a je mi neskutečný vedro. Fuj. Ale to vydržíme, protože já se obávám, že by to rušilo audio, kdyby ho měla zapnutý, takže to nechci úplně riskovat. A tak, já nevím, jestli ty questy úplně natáčet, ale už jsem se tak rozhodla nějak natočit, takže asi jo. Kde je ta dečka? Tady jsou ty dečky, já jsem slepá. Já doufám, že jsem na nic nezapomněla. Důležitý bod jsou prostě ty trajekty, potom, že můžeme hladit koníka, což bude dobrý v příbězích, kterých bych si ráda i zahrála, možná na sesku zase. A to by mělo být všechno. Pardon, já jsem to kontrolovala na druhém monitoru, jestli náhodou ještě něco nepřidali. Doufám, že jsem si zase nevšimla jedné větičky nebo tak, jo, co bylo třeba minulé o storyquestech. Ale ne, dobrý. Tak teď budeme dělat podle mě buď ten drink, anebo skládat ty deky, ale nejsem si úplně jistá. Co budeme dělat? Skládat deky? Skládat deky a rozkládat deky. Ty krásou brigáda, chodit na pláž a skládat deky. Za to by asi nebylo moc peněz. Když nad tím tak uvažujete. Já tak pojď skládej. Vlastně naše postavička je takový otrok, když to tak vezmeme. Ta prostě někam přijde, oni jí řeknou, hej, nazdar, udělej tohleto a tohleto a dám ti 5 korun. A konečně mohli by teda vymyslet i to, že můžete mít víc jak 10 000 čorvík shillings, protože nevím, nejsem si jistá, jestli je to omezení z nějakého důvodu. Jako databáze nebo něco takového, ale nemyslím si, že by měl být takový problém nastavit třeba větší rozpočet nebo nekonečno. Nekonečno právě, to si úplně nejsem jistá, jestli já jsem nikdy jako hru neprogramovala, ale myslím si, že by to mohli asi dokázat.
A je to zároveň škoda, protože já kolikrát jdu a za ty Jordvik Shilling si prostě koupím nějakou blbost a druhý den jdu, jo, okolo obchodu otevřu a řeknu, oh my god, to je skvělý tričko! Mm-hmm. A moje Jordvik Shilling 120? Tak, takže, no. Je to svým způsobem jakoby škoda a viděla jsem to v nějakých, občas najdu na takový videa jako SSO Ideas a jo, nějak tak. Teďko, co jsem si všimla, tak lidi strašně začali dělat teorie, prostě najednou je móda dělat teorie o sesku, nikdo nikdy to pořádně nedělal a teď najednou všichni a je úplně jenom co? Asi takovýhle videa ode mě úplně nečekejte, protože nová animace, to je hustý, tak je super, že trošičku to upravili ty kresty, že to není úplně doslova stejný. Mm-mm. Jak tam nikdo není na té pláži a teď jenom bam. Jo. Ale jako, jo dobrý, konečně i z těch animací odstranili ty lidi, že jako nejsou vidět, protože to občas překáželo, kolikrát jste z těch animací neměli vůbec nic, když jste ty aktualizace dělali přímo, když to jako vydali. Tak, co máme dělat? Jo, jasně. Pojď, tady mám myšku. Šup. Ne, nehladit, nehladit. Nahoru. Nahoru. Nahoru, tak. To jsou nějaký nový šaty? Nebo mi to tak připadá? No, nikde jsem je neviděla, tak nevím. Dobře, počkej. Jdeme pro zásoby a musíme nahoru. Po zrádných schodech, které Natka nemá ráda, protože je Paco. Pakenzi, dobrý, v pohodě. Tak. Já jsem koukala, že ten sraz, kdy budeme dělat, tak jako tam hlásí bouřky, takže jsem moc ráda, že jsem si objednala ty lístky. Aha, do toho vlaku, jo, že už to nemůžu posunout, nebo tak, takže budu se modlit, aby to bylo v pohodě. Každopádně jedna mé kamarádka mi psala, že když tak ví místo, kam bychom se mohli schovat, takže budu doufat, že vás nepřijde moc a že to bude možný, protože upřímně nedokážu odhadnout počet lidí, který dorazí do Brna. Takže je, promiň. Takže je to úplně jakoby těžko říct, no. Doufám, že fakt nemoc. A doufám, že se mi povede překecat Rogise, aby jel taky, když na tě tak přemýšlím. Ale snad jo, no. Jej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 
koním, protože... Proč by pro koně někdo dělal schody? Jakože, víte jak? Dokážeš si představit reálně, že by potom došel kůň? A že by prostě kůňčel a najednou udělal hop! Bum do písku! Ale ne, tak možná se pletu, nejsem zase takový koňák, ale přijde mi to divný, víš co? Tak, tady máš ty zásoby. Jo, kámo. A teď namícháš ten nejlepší drink, co umíš, jo? Teda myslím, doufám, že už to uděláš, ale doufám, že ti nebudu muset... Jo, já jdu si rád na Bořka stavitele, takže tak. Bude sranda. To vám asi zrychlím, ať to není tak nudný. Tak, hotovo, krásně, Time. Hoď mi další kvestík. Jo, tady ta animace je stejná. Ta byla i minule. Tudu. Teď tu hudbu mám ráda, to je taková sladká. That's good. Ty je to nějaký vysoký. teď budeme koštovat, nebo ježiš, ta liška vyskočila na to dobrovolně, jakože... Nebo je to jenom bug? Asi možná bug, ale prostě mě v jednu chvíli vypadalo, jak kdyby tam fakt jakože s animací naskočila. Tak jsem asi divná. Já myslím, že tady potom bude takový ten quest, kdy musíme dělat ten drink, ale... A vím, že to byly jeden čas daily questy. Hej, halo, můžu najít svého koně, prosím? Barbo, tady, mám tě, kde mám myšku, tady. Nejdřív hledáte koně a pak hledáte myšku, to je prostě život, co vám na to mám říct? Kam musíme za Borgardem? Já nepojedu po těch schodech, ne, nebo jo, já nevím, já upřímně nevím, co je rychlejší, jo. Já fakt nedokážu odhadnout, jestli je rychlejší, když půjdeme tamhle po schodech a dvakrát se tam přizabiju, než když pojedu takhle rovně. To bych chtěla udělat nějaký video, kde dám časovat, víš co, za jak dlouho tohle vyjedu. No, to je tak, když už nemáte co ve svém životě dělat, tak chcete dělat videa, kde budete testovat, za jak dlouho kam dojedete. Jo, Natko, fakt bys měla ze sebou něco dělat.
Time to fix up. Tak jo. Jo, teďko budeme dělat ten drink. Asi, nejspíš. Jo. Dal nám ovasíčko a můžeme jít. A koukám, že trh je tady ve Forpintě, ale ten už dělat nebudeme, to už je tak obehraný asi, to zní divně. Ohraný, ano, to je to slovo, co jsem chtěla říct. No tak je vedro, buď teda mě hodný. Ohraný, takže to už úplně, ne. Upřímně já je nedělám ani sama od sebe, proto jsem tak pozadu od ostatních, jakože s levelama, i když mám všechny questy. Ale jsem fakt líná dělat každý týden prostě úplně to, každý dva týdny, to samý, takže no. Určitě, že jsou spíš jenom tak jako doplňkový questy, který občas, jdeme mít ovoce, ano, který prostě tam hodí, že občas prostě když, já nevím, je nějaká takováhle věc, třeba pohlazení toho koně, a ty teleporty a tak, tak aby byly aspoň nějaký questy, aby se neřeklo. Každopádně tady se to míchá s tím týmem, takže tak. Ale občas mi to tak připadalo, aby to jako nebylo prázdný nějaký ty aktualizace a tak. Super. Jdeme dělat drinkenzí. Jinak já absolutně nevím, já jsem třeba hodně dlouhou dobu neviděla, že jsou nějaký aktualizace. Já jak prostě jsem měla furt questy, tak jsem to neřešila a absolutně jsem jako potom neměla tucha. A trvalo mi strašně dlouho, fakt, a já jsem se to dozvěděla asi po 3 měsících hraní, že jsou nějaký aktualizace každou středu. Takže, když se to dostalo strašně pozdě, a byla jsem z toho úplně vyukaná, že to jako má aktualizace, víš, prostě jako... Fakt nevím, možná podle videí by se to dalo zjistit. Každopádně, jakoby, když byly třeba Velikonoce, tak to úplně nepočítejte, protože s tím jsem počítala i všeobecně, protože ve všech hrách prostě, když jsou Vánoce a Velikonoce, tak jsou nějaký akce. Takže jsem to zase tak úplně nebrala. Ale fakt, jakoby mě zajímalo, po jaký době mi došlo, že jsou aktulky. No, mě to někdo řekl, myslím, že mi to řekla Tajna, nebo někdo, a já jsem si říkala úplně dobře. Thanks very much. Co kdybys mi řekla, jak to radši chutná? Tahle určitě řekne, jak to chutná. Řekně to! Jím, tasty, vidíte? Měla jsem pravdu, já jsem jasnovidec notka. Ty kopíruješ, ty jsi nějaký kopírák, to nie, to se tady nevede na Star Stable. Ne. To jsou vždycky nejvíc questy, kdy musíte slíst koně, to je prostě úplně... Naštěstí už je to tím X-kem, takže to není zase tak otravný, ale já jsem takový anti-talent, že vždycky nejdřív se s tím koně musím postavit a pak jakož to, jo, jdeme nafukovat balonky, to je sranda. A budeme rozdávat balonky, hihi. Náhodou, jako kdyby vám dal balon někdo zadarmo na pláži, tak to musí být už, ne počkej, my vlastně prodáváme, ne? Ukaž, jak se to jmenuje ten quest? Sell, ano, aha, my je prodáváme. Dobrý, v pohodě, už mlčím. Můžeš ho přestat hladit a můžeš na něho nasednout, děkuju. No, koník je minimálně spokojený, že je pohlazený. Hop, prodej ho. Něco mi říká, že tady toho chtít bude. Škoda. Ty budeš chtít balonek, ty se zdáš taková smutná, no, vem si balonek. Nikdo nechce moje balonky. Proč nechcete od úchyla balonky, co chodí po pláži? Abych si třeba vzala hned? Ne, ale jako když je to balon za takový prachy, co občas na těch plážích jako prodávají, tak to bych si fakt nekoupila. To bylo dobrý, my jsme teď byli v Itálii, jsme tam leželi na pláži a šel tam nějaký prostě nějaký prodavec ale věcma a měl náhrdelníky. A on poznal, že jsme Češi, protože prostě tam jako Češi jezdí docela často, tak oni ne, hezky, česky, jo, a prostě snažili se mluvit jako česky, bylo to svým způsobem milý. A já jsem chtěla, když už teda nabízeli, jestli nemá něco s hvězdičkou nebo s měsíčkem, a neměla, takže obchod neudělal kámoš, ale jako kleknul si tam, byl tam asi 15 minut, jo, a my jsme mu říkali, že jako už nechcem, a on tam pořád prostě byl a měl tu tendenci, že prostě musí něco prodat, takže tam fakt hledal měsíčky a hvězdičky, a říkám, ty jsi špako, fakt. aha, Natko. Přestaň říkat o ostatních, že jsou paka, když sama tady... No comment. Hej. Jsem moc ráda za tuhle schopnost. Jo. Myslím, že tady ty questy mají i dokonce nesero.
Pokud se nepletu, jelikož je to na pláži, jeď pomaličku, kašli na to. Natko. Moc si zahráváš s ohněm, víš to, moc si zahráváš s ohněm. Tak. Mě hrozně štve, co mi ta voda dělá. Já jsem dřív byla ráda za tuhle vodu, protože to vypadá svým způsobem hezky, ale hrozně mě irituje, jak to není průhledný. Strašně. Jinak jakože z dálky je hezká, ale Natko, máš tam šipky, že máš doleva a ty jedeš doprava, protože můžeš, nebo já nevím, ty jsi prostě úplně jebnutá. Dobrý, v pohodě, já se často hádám sama se sebou, takže... Dobrý, v pohodě. jo, takže mi to štve. Ano, teď vidím. Turum, turum, tum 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 tum. Je nějak blízko, kamarád, ale to je asi možná jenom z toho rejsu. Asi jo, protože tady moc, myslím, že takhle blízko nejezdí, nevím. Ale jako hezky, hezky tam bylo vidět, to jo. Tak, teď dáme poslední skok. Já upřímně tak ten rejs nesnáším, ten je hrozný. Ten ho ani vždycky nejezdím. A já doufám, že ta reputace platí z minulého roku, protože to opravdu nechci dělat znovu. Dobrý, pojď. Já celkově daily nerada dělám, protože jsou prostě jedna a to samý, takže ano, je to daily quest, dobře. Ale potom vás to potom už začne triggerovat, když děláte nějakou reputaci, tak to je prostě, jak kdybyste dělali jeden quest pořád do kolečka, třeba příběhový questy. OK, líbí se vám, to neříká nikdo, že ne, ale když to budete furt dělat do kolečka a do kolečka, tak vás to prostě omrzí jako všechno jednou. Takže ano, dostali jsme šatičky, dobrý odhad. Tak, a tady jsou ty daily questy, to už mě nezajímá. Juj, šatičky. Oh, ta mašlička je pěkná. To je hustá. Tak jo. No a já doufám, že jsem na nic nezapomněla. Skvělý. Já doufám, že jsem na nic nezapomněla. Jo, myslím, že by to mělo být všechno. Jsou ty teleporty, můžeme hladit koníky. A tady ten festival v fozovkách na... Chtěla jsem říct beach. Připomeň si na to slovo pláž. Jo, pláž. takže já doufám, že se vám tyhle ty aktualizace líbily, který jsem stihla. Normálně pohár za to. Ne, říkám, že v létě bych to měla stíhat, takže tak. Já se tady s vámi rozloučím, zase někdy příště a zatím čus! Whenever your heart is broken.